V těchto dnech se na trhu objevuje nový román Martina Lupinky, jmenuje se Nová planeta. A už na první pohled je vidět, že je to velká kniha rozsahem a kdo si ji přečte, tak zjistí, že je velká nejen tím rozsahem, ale i obsahem. Já vítám pana Lupinku u nás a chtěl bych se zeptat, prosím vás, když jste pojal tu myšlenku, že napíšete takovouto knihu, tak už jste měl takto rozloženou koncepci na takto velké dílo, anebo se vám nabalovalo, jak hrdina dozrával a zažíval různé příhody a ocital se v různých situacích? Musím říct, že když jsem začínal psát, tak vždycky je to cesta do neznáma, takže nedá se úplně přesně ten rozsah odhadnout, ale už asi po 50 stranách se mi začaly ty proporce rýsovat a už když jsem neměl ještě ani 100 stran, tak jsem odhadoval ten rozsah skutečně kolem 600 stran. Nakonec to bylo teda na normostrany 700 stran. A tam už jsem nějak tak cítil, co všechno se tam ještě musí odehrát, aby se ten příběh završil a prostě toho bylo hodně. Já si myslím, že abychom nepolekali čtenáře, někdo nemá rád takto rozsáhlé knihy, takže mohu potvrdit, že se čte jedním dechem a člověk se ani neuvědomí, že drží v ruce takto obsáhlou knihu a přečte ji, myslím, velice rychle. Hlavním hrdinou románu je Dan. Je to zajímavě vytvořená postava a vy jste už měl na mysli, že vytvoříte nějaký ideální typ, který by mohl být i určitým vzorem. Tak já myslím, že on je spíš takovým hrdinou proti své vůli, protože jeho ten osud vlastně staví do situací, kdy se stane osobou vlastně pro svět velice důležitou. Nedá se říct, že by aktivně si pro to hrdinství šel, on je spíš tím hrdinou osudem. Trošku možná jsem se obával toho, že čtenář musí mít trpělivost být s tím Danem od jeho 12 let až do dospělosti. To znamená, zpočátku, řekněme, jsou ty jeho úvahy dětštější, zatímco později prožívá dospělý život se vším, co k tomu patří, navíc v jeho případě i s tou osudovou vyvoleností k nějakému velkému příběhu, k nějaké velké roli. Ale nemyslím si, že bych v něm tvořil nějaký ideál. Pro mě vstupní úplně emocí do toho příběhu byla ta obrovská zrada, které se na něm dopustí jeho bratři. To znamená, nejdřív by mě bylo líto vlastně v té dětské čistotě, kdy on své bratry miluje a netuší, že oni ho nenávidí, protože je právě vyvolenější než oni. A tahle emoce pro mě byla takovou vstupní branou do celého toho příběhu. Ano, ve vaší předchozí trilogii Spící město, tam vlastně jsou 4 sourozenci, kteří přežívají díky tomu, že dokážou spolupracovat a pojí je takový cit sounáležitosti. Proč jste volil tady právě opak, že ti bratři zrazují jednoho z nich? Já myslím, že mezi sourozenci, já mohu to posoudit, protože máme doma 4, teď už ani ne děti, že mezi sourozenci ty emoce jsou velice různorodé a může to být opravdu od velké spolupráce a lásky a podpory, až po tu velkou zášť a zradu, ne, my jsme teda nic takového nešťastně doma neprožili, ale tak jak mám tu literární fantazii, tak si dovedu některé pohnutky představit trošku vyhrocené až do toho extrému té nenávisti. Ostatně myslím si, že to, že tento příběh je zachycený ve Starém zákoně v podobě příběhu o Josefovi a jeho bratřích, svědčí o tom, že archetypálně věčně prostě tady potenciálně tahle ta sourozenecká nenávist je, protože jde o to, kdo je zahrnut větší láskou od rodičů, kdo případně naopak má pocit, že ten druhý na jeho úkor získává víc a podobně. To, že v člověku vyklíčí špatnost, je častým motivem vašich knih. Co si myslíte, že je toho příčinou, že dětská duše přestává být čistou a zkazí se?
Je to určitý vliv dospělých, a nebo je to nějaká zkušenost, která se přenáší s věkem? Já myslím, že možná někteří pěstouni z různých domovů dětí by nám řekli, že některé dítě opravdu třeba na svět přichází už jako předurčené ke zkaženosti, ale v zásadě bych řekl, že většinou je opravdu to dítě očekává lásku a ta jeho duše je deformovaná až těmi okolnostmi, které přicházejí z dospělého světa. Náš hrdina Dan žil na nové planetě. Ale je potřeba říci, že to není někde ve vesmíru planeta, ale že to je vlastně část Země ohraničená vysokou zdí a tím je od ostatního světa vlastně oddělena. Pak Dan právě vlivem těch svých bratří se dostane za zdi této nové planety, kde je úplně nový, jiný život a on bojuje vlastně o holé přežití. Dá se to pochopit jako určitá alegorie na dějiny lidstva. Tak určitě stejně jako pro mě byly důležité ty psychologické prvky toho, té zrady, tak stejně důležité pro mě byly civilizační otázky. A já jsem tam v podstatě v té nové planetě predikoval jeden z možných vývojů, protože co si budeme nalávat, kdo v sobě někdy neměl myšlenku, jestli by nebylo nejlepší, kdyby při té veškeré krizi, co na současném světě je, se nějaká skupina vyvolených, ke které on by patřil, nějakým způsobem od toho odstřihla, využila všechny ty vymoženosti a technologie, co máme, a zachovala si vlastně nezávislou a klidnou civilizaci, která by nevěděla nic o okolním světě. V nějakým samozřejmě ne tak v čisté formě, si myslím, že se o to pokusila i čínská civilizace svého času. A já jsem tuhle knihu psal v době, kdy ještě žádná utečenecká krize nebyla, ale myslím si, že i před Evropou teď stojí otázka, jestli si zachovat tu humanitu a otevřenost a nějakým způsobem se zřejmě jako civilizace rozmočit v tom globálním světě, anebo kolem sebe vybudovat neprodyšnou zeď, což znamená popřít tu humanitu, na které stojí ta civilizace, ale zároveň by to zřejmě umožnilo další přežití. Máte tedy pocit, že se právě takovému nějakému bodu zlomu blížíme a myslíte si, že jsme schopni tu situaci řešit? Já myslím právě, že ji nejsme schopni řešit nějak uspokojivě a že ta situace bude někdy horší, někdy lepší, ale v horizontu třeba myslím desítek až stovek let prostě dojde k zániku té evropské kultury a civilizace, protože prostě tu zeď kolem sebe nepostavíme, ani neříkám, jestli by to bylo správně nebo špatně, ale nebude k tomu schopná vůle něco takového udělat. Takže prostě ta slabá a slábnoucí Evropa bude pod těmi nájezdy, dalo by se říct, těch běženců, ať už ekonomických nebo politických a válečných, se postupně rozkládat. Dá se říci, že život na nové planetě se dostal do krize. Z čeho myslíte, že ta krize pramenila? Z určitého nadbytku a tudíž i nedostatku nějaké pokory? A nebo šlo o krizi etickou, morální, a která způsobila, že vztahy mezi lidmi se přetrhaly a lidé se nechali ovládat jakýmsi univerzálním strojem? V případě nové planety určitě šlo o tu etickou krizi, protože nová planeta v tom románu jakoby už existuje 800 let na planetě Zemi a je technologicky tak pokročilá, že je to v podstatě bezkontaktní civilizace. Nedá se říct, že by ti lidé tam žili v nějakém nadbytku, protože prostě ty stísněné prostory nové planety, která je neprodyšně uzavřená vůči vnějšímu světu, ani neumožňují nějaký velký ekonomický rozmach, ale o to intenzivnější je vývoj těch technologií, které ovšem, když se dostanou do fáze už té dokonalosti, tak vyvstává otázka svobodné vůle těch lidí, kteří v tom žijí. Tam vlastně ta krize spočívá v tom, že už nikdo nedokáže
určit, identifikovat, odkud pochází ta moc, odkud pocházejí ta pravidla, která tam jsou. A jestli člověk, který komunikuje pouze virtuálně s ostatními, není manipulován a jestli vůbec má ještě možnost z toho systému vystoupit. Vy máte technické vzdělání. Pomáhá vám to nějak v těch úvahách, proč technika, vyspělá technika, odličťuje člověka a jak by se k tomu měl člověk postavit? Já mám vlastně vzdělání matematické a fyzikální, ale s technikou jsem si nikdy nerozuměl, takže k ní nemám nějaký zvlášť pozitivní vztah, ale to vzdělání matematické a fyzikální mě v posledních letech, já jsem ho nikdy nechtěl vlastně, ale vždycky jsem ho popíral, nebo jsem to považoval za ztracené roky, ale v posledních letech to považuji za své bohatství, protože mě to umožňuje právě rozumově uchopovat tyto otázky a dneska skoro bych řekl, že hlubší pohled na svět a hlubší otázky o světě nám dává astrofyzika než filozofie, protože filozofie už nemá kam dál vlastně pokračovat. V románu takový nový začátek předznamenává to, že Dan dokáže svým bratrům odpustit, že ho vlastně chtěli zabít. To si myslím, že vlastně je to nejvíc, co člověk může a dokáže odpustit. Už jste se zmínil, že tam je určitá paralela s příběhem Josefa a jeho bratří. Dá se teda říci, že určitá inspirace vaše byla i v Biblii? Já považuji tento příběh Josefa a jeho bratří za pro mě nejemotivnější příběh Starého zákona, právě protože je tam ta strašná nepochopitelná zrada, ale vedle toho také je to velké odpuštění v závěru. To odpuštění bylo možné, protože uplynulo mnoho času. On Dan v té nové planetě nejprve ani nepřipouští myšlenku, že ho ty bratři zradili. On to považuje za nedopatření, nedorozumění, něco, k čemu došlo nějakou poruchou. A teprve postupně, jak zraje v tom novém světě, tak mu dochází, že tam byla ta vůle těch bratrů, to si postupně v hlavě srovná. Je to pro něj velmi bolestné, ale zároveň jeho zkušenost se světem, tím, že ho vidí nyní z druhé strany té zdi, je postupně tak hluboká, široká, že dokáže ty bratry nějakým způsobem pochopit a v té závěrečné scéně jim odpustit. Vám zbylo i místo na lásku, která tam také hraje dost podstatnou roli. Co pro vás znamená láska a jak vlastně zličťuje člověku život? Tak tady je těžké odpovídat a nedostat se do nějaké fráze, ale já si myslím, že právě žiju život ne pro ideje, žiju se svými blízkými, což svým životem prokazuju. Já si myslím, že obecně platí taková taky biblická pouška, že strom se pozná po ovoci a tím ovocem teda pro autora jsou knihy, ale jsou to taky děti a jsou to i vztahy, které kolem sebe vytvoří, takže hodnota těchto vztahů, myslím si, že je nade vše. Tady ještě v případě Daniela ta láska má ještě ten význam, že v tom světě nové planety bylo vše natolik virtuální, že pro něj jsou nové i doteky, pro něj je nový závan větru, a o to více smyslově je pak schopen prožívat ty lásky plné doteky, ke kterým postupně dozraje. Je potřeba ještě říct, že novou planetu vydává nakladatelství Mladá fronta. A já když jsem tak přemýšlel o tom, komu tuto knihu doporučit, asi to není univerzální titul, který si přečte každý, tak mě napadlo, že to je vhodná knížka pro ty čtenáře, kteří jsou schopni a ochotní nad tím, co čtou, přemýšlet. Třeba s autorem i polemizovat, odmítnout ho, ale zaujmou k tomu nějaký emocionální vztah. Když jste tu knížku psal, neměl jste obavy, že takových čtenářů třeba nebude hodně? Tak to jsem vůbec neměl, tyto obavy. Já myslím, že čtenář, který s důvěrou tu knížku odevře, protože samozřejmě tím, že je takto tlustá, tak ten čtenář musí mít důvěru k autorovi, že stojí za to se pustit do tak tlusté knihy, tak si myslím, že pak už jeho důvěru nesklamu. Ve chvíli, kdy se na tu cestu vydá, tak věřím, že se mnou zůstane. Já přeju, aby všichni čtenáři měli hezký čtenářský zážitek.
Myslím si, že najdete hodně příznivců. Děkuji vám za návštěvu a budu se zase těšit někdy v budoucnu na další setkání. Děkuji, na shledanou.